Strana 33, cvičení 4, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. Výpočtem zjistěte, který typ automobilů v autosalonu prodali. Takže tady máme čtyři auta a pod tím jejich ceny. Úloha A. Za tři stejné automobily utržili 960 tisíc korun. Tak fajn. Takže tři auta, 960 tisíc, jedno auto děleno třemi. 960 tisíc děleno třemi. A zkusíme to pamětně za pomocí rozkladu. Tak, tady to vypadá, že bych to měl rozdělit na 100 tisíci násobek 3. Ale proč jenom 100 tisíci násobek, když 900 tisíc je hned na první pohled 9 děleno třema, děleno, dělitelné třemi a 60 tisíc. Tak, teďka to vidělíme 900 tisíc děleno třema plus 60 tisíc děleno třema, tak do, do, řádku se mi to nevejde, tak já to tady napíšu. Takže tady, jak jsem to chtěl rozkládat, jo? 9 děleno třema rovná se 3 a 5 0, takže to je 300 tisíc, který pak auto z toho vyleze. 60 tisíc děleno třema 2 a takhle. 4 0, 20 tisíc, 300 20 tisíc. Takže, tak u úlohy A prodali tři auta aut tohoto čtvrtého typu za 320 tisíc. No a vy máte tři stejné automobily, utržili 870 tisíc, no tak to zkuste vy. Na chvíli si přerušte video a zkuste to vypočítat vy. Tak, už máte hotovo, že jo? Takže vy jste počítali jak? 870 tisíc děleno třema rozdělili jste na. No tři... Jak? Ano, 600 tisíc děleno třemi plus 270 tisíc děleno třemi. No a teď jste počítali, tohle to je. 200 tisíc. Tohle. 27 děleno třemi 9, 4 0 290 tisíc. Takže v, tom, v té úloze B byly zakoupeny tři automobily. Ty červené. Takže podíváme se. 320 tisíc. 290 tisíc. Výborně, takže pozor, výhodně rozložit neznamená jenom desetinásobek, 10 stonásobek, násobek, anebo tady v našem případě desetitisící násobek, ale ta, ale i třeba 300 000 násobek a potom ten zbytek. Rozumíme, bezvadný.